Já se neumím takhle klaně. Cože? Já se neumím takhle klaně. Já taky ne, no, ale je hezký, jak to tu má jako rituál. Vůbec nevím, co s tím pak dělat, jak se tady chovat, se klanět. Můžeme si k tomu prostě čuchnout. Docela těžký chytnout pramen, ale asi už mám. Aha, hoří ti to. Nevím. Teď se mi dělá, že to... nesmí to uhořit. Co s tím? Co? Myslím, že už to takhle... No, hoří ti to, Čufy. To je nějak... Moc hůlek zapalil. Fakt? No. Asi si myslím, že čím víc jich zapálí, tím větší budou mít nějaký štěstí. Třeba to tak je. Kdyby byli tak vychytralí jako já, tak to namočí do vosku, aby jim to rychle hořelo, že? Chytré. Možná si to už sfoukni, nebo nějak jako takhle lehce zakmydlej. No, je vidět, že budeš v čarodějnickém muzikálu. Jo. Jo, můžeš to tam hodit.